Jsem ty idioté. Ty se pohní. Bo jak je kyselý. To nejde dobrý. Já jsem pobouchal. Jsi nějak. Znova. Vaj. Jako když jsem se nic neviděl. Já jsem říkal, že tohle je fence, jo? Ten se hýbe. Ježiš, ten masikus vypíš. Nehýbe se. Ježíš, to je vlastně kese. Ježíš, je nebojím se s tím se na pozor, protože to má tmu a vtedy se chci. Ha, molný. Ne? Nemám za ní? Hmm.
whisky. Mouchiku, hein. Ben bir ya bir ya. Yok. Ne? Bak işte o diski poni aşırı efendi. O zaman işte en zon. Şopa. Ay şimdi. Tá, ele vai parando. So what the hell is this thing, huh? What's it? Are you sitting? What's it?
Didik. Já... Zde, jak se na ještě podívá, ne? Tak ho svítíš. Ta faša, ta... Zde, co je? Jak za to leč? Či kurva? Ne, ono to musí někak škrtnout, že aby to... Jo, jeden aut, kurva. Jdu takhle, se zdržím, jak se mě. Já už to vidím, takže se zdržím. Aj, ty se není, vole. Sedni, vole. Ne, já úplně musím nechat tenhle. A když jsou všichni pejče, to můžu házet, že jo. Už musí dít. Vypal. To je nejhorší, že ten zapaláč funguje tak debilně. Prosím. Ne, to je ještě horší. O, to je... Kde? A já se zjistil, že by to byl nějaký kolký, že by tam šel. To. Ta se hrá strašně zvuk v těch obou stranách. Ne. Jo, když držím, tak je to takový, jo, ale to zase zasnajím. Víš do... Ty se ani není. Amo, ale oni jsou hodně agresivní. Aha, jo. Běž do Lisabony. Fakt. Nech jen to udělat. Kde jsem v říšti? Děj, kurva. Ani na sebe. Zalez. Co vy budí? Bunny. Kurva, ľudia. Zalez tu, budu. Fajn. Bebe, ale fakt si zuda. Zalez. Sejni si. Dobrý. Jsi si tvoje vlasy, kdo... Prdele. Co? Nechali tady bejt?
Nešo? Kámo, poslední chvíza. Poslední chvíza. Kámo, what the fuck? Kámo, tak tohle by nedal ani kufta. Tohle by nedal ani kufta. Se fúzová. Kámo, ne. Víš, jak to zasíná? Pojďko jázi to je, ale kámo, ten dílej. Aha, už mi. Jo. Jej, chytni. Chytni se, ty k***. Jen poslední chvíli mi to ani dalo, vole. Ty se ani není, vole, já už jak to zbož boží. A jak se nehlasím z toho, ne? Jo, ty jsi se dost. Už to nevím, ne? Jinak, já jsem vždycky myslel, že to je Bonnie, ale nevím, ale to zase Freddy, protože má starosti to, když je tma. Tak... Pokakáte tohle udělat? Už to chceš skončit ten část a fuzema. Děti fuz to ani nebyly. Jenže to zase bude druhá noc. Nikdo to není, jo? Že to... Takhle se zmu? Jej, suj. Kdo? Jej, musí to zastane. Tak ty už zales. No za rohem, takže tím budem. Jak já tohle nenávidím. Fakticky tohle nenávidím. Když vy, výborně. Ty zás, zás, vole, asi nic. Až to bylo chodím, to je bolný. Myslíš, že ty kyně čas za tobě? Ne? Ne, Bonnie! To je, já mám ty pohyby. Firma je tak... Ne, to nám. To fakt nedám. To je jako... Jo. Tento to dá. Co no? Co on? Můžu si jako... Jako...
Ty, to je extra, ne? Že jíš tam? Ne, je jen Felix. Aha. Ah, to jsou efekty. OK. Ježok? To je nejtěžší část. To pojďme. Co si já fuzám a to je těžší. Ježok? Oni se vežou vidět s tím. Čus. Tomorrow is so-